Takže k lezení jsem se dostal tak, že můj tatík rozhodl, že mi musí nastavit nějaký řád a systém, protože jsem ohrožoval nejenom sebe, ale i okolí a vlastně už to startovalo někde od 4 let, kdy já jsem začal jít po všem možným. Počínalo to samozřejmě nějakýma stromama a pak vlastně ten další už logický jako vlastně proces ten nastal to, že mě táta vzal poprvé na skály, takhle mladýho, takhle malý jelítko a chtěl, abych dostal strach. A já jsem ho samozřejmě dostal přirozeně, ale ono to příjemně zašimralo i opačně, takže to mi zůstalo nějakou životní náplní a baví mě to dodnes. Mára Holeček vyzařuje pohodu a radost ze života. Jak sám píše ve své knize České himalajské dobrodružství, převážela u něj touha mít křídla ptáků a vidět svět z nadhledu a bez zemské tíže. Já jsem zase musím vlastně stáhnout to lezení, kdy já jsem vlastně startoval k tomu, že já jsem vlastně pražský, říkám vždycky pražský Pepik. A jsem na to hrdej. A narodil jsem se tady na Proseku, v 6. patře. A okamžitě jsem začal startovat někam do velkých hor, někam do Himalají, to je prostě nesmysl. Takže já jsem si nejprve začal užívat tu krásnou krajinu tady, co máme, co nám nabídli naše republika. A je to jak od pískovcových skalních měst, kaňonů, stolových hor, pak tady máme vápence, takže sedimenty nějaký krasové oblasti a vyvřeliny, tak ty mi nabídly ten první pohled na svět. To, když jsem začal jezdit pak už do hor, tak jsem si začal říkat jednu věc a to je, že nechci být jenom v Himalájích, já se chci podívat do Jižní, do Severní Ameriky. A všude jsem našel vlastně tu zábavnost a i takovou skládačku toho života horlezeckého, protože není jenom symbol jeden nejvyšší kopec, který asi každý z vás zná. Pro mě ten top vůbec ne. Ono se dá ta zábavnost najít kdekoliv, třeba i na Antarktidě, kam jsem se podíval, a na dalších místech, kam jsem se ještě nepodíval a kam teda budu muset jet. Lezl v Afghánistánu, Pákistánu. Má za sebou výstupy na 8000 velikány. Miluje hory bez rozdílu výšek a stále hledá nové cesty, nové způsoby lezení. Ideální je ve dvou, sám to je smutný, jo, takže dobře, to vynechám, ale ve dvou, ve třech lidech najít si nějaký čarokrásný kupec, to je nejprve takový důležitý, kouknout se a říct si, to je hezký. To mě baví. Pak je zajímavý, že v prvou počátku já jsem si říkal, že ty moji předchůdci mi víceméně všechno vyžrali, že na mě už nic nezbylo, že to jsou teda pěkný potvory. Vůbec ne. Oni jenom nakousli a ukázali směr a já když teďka si, a už jsem to několikrát zažil, si vylezu nějakou dlouhodobý cíl a sen, který se zadaří a podívám se na ty kopce ze zhora, tak najednou vidím, že tam je tisíce a tisíce míst na nějaké tvoření dalších a na dalších x životů horolezeckých. Takže teďka já jenom spíš řeším to, jak to do tohle z toho malého jednoho svého života vtěsnat, já nevím, třeba 5 životů a stihnout všechno, že jo? V roce 2013 při výstupu na 8000 Kašerbrum zemřel parťák Marka, Zdeněk Hrubý. Samotný Marek jen o vlásek unikl smrti. Když nastal průšvih, a není první, ale se Zdendou, když jsme se vraceli a utíkali jsme vlastně, protože jsme dostávali od toho života prostě nakládačku, tak se stalo to, co se stalo a Zdeněk už v tuto chvíli vlastně s převozníkem na druhé straně a kouká se někde na mě ze zhora. Jestli nastal nějaký zlom v mém myšlení, určitě jsem si musel nějaké věci urovnávat, jo, v tom životě. Vyrovnat se s tím, že už ten člověk tady není a do dneška vlastně chybí. Marek zažil pády, zranění i smrt kamarádů. Života si cení, jen ho poměřuje trochu jinak. Vzpomeňme si na ty hezké chvíle. Jo? Ty hezké chvíle prostě tam jsou zaznamenané a nespomínejme na ten okamžik té ztráty. To je prostě věc, která nám jako lidem, protože jsme
živí, tak je povinnost prostě se zase radovat z nějakých dalších věcí, protože jinak ten život začíná chřadnout. To je jednoduchý. Máme příklady a nejenom ty, které jsme si načetli historicky, jo, který prostě se zvedli několikrát za ten život. No tak to jo, pojďme třeba, aspoň třeba po nějakým tom, tak nemusíme být takový hrdinové, ale tak pojďme být malý hrdinové svýho života a formujeme si ho tak, aby nás těšil. To těšení a ta zábavnost, to je i poselství pro ty další, jo, protože pak jsme schopni předat nějakou pozitivní energii a netrápíme třeba ty druhý tím, že se trápíme. Cena života, já nedokážu život rozdělovat tak, že bych si zatím představoval nějaké hmotné věci. Pro mě, jak už jsem tady vlastně jednou řekl, život je nějaká zábava, takhle bych to nazval. Jo. Takže udržme si tu zábavu a kvalita žití je o tom, aby jsme ho žili. Takže prožijme každý den, pokud možno jako by měl být poslední, protože nevíme. Z valné většiny z nás nevíme, kdy opravdu bude ten den poslední. Já si teda přeju, já nevím, 200, 250 let, tak mi to už asi bude stačit, ale... A vám přeju všechno ostatní taky takhle. Tak před 12 dnema jsme začali tady pouť. Mysleli jsme si, že budeme bojovat o vrchol. Že z ní jsme strávili pod vrškem a ani hezký kus počasí se neobjevilo. No a... Pak jsme bojovali jenom o život a naštěstí Aláh, nebo já nevím, kdo tam nahoře, Pán Bůh, Ježíšek, nám dopřál se vrátit.